vítejte v Turku ve Finsku. Zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnár. Dnes se můžeme těšit na další zápas SM ligy mezi TPS Turku a Hopeko Hemenlina. Želpu. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Ellis. Zachytil puk. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za podražení. Se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je její dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dostáváme i další. Máme tu gól v přesilovce! Přady zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Nedalo to moc práce a už vedou. Soupeři by si měli dát pozor, protože teď bude těžké je zastavit. Máli, zápěk rychle dál. Zblokovaná střela. Mucha. Střela zvoje. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat o dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nelíbilo. Ellis. Offside. Tohle je specialista na hru na modré čáře. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Rozhodčí bude vylučovat. Bude vyloučen. Zahákování. Podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té hole. TPS si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí se jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. První konec. Wagner si bere kotouč. Cílí zápěstím. Perfektní práce a jeho tým je tím pádem stále ve vedení. Sejkola. Přenechal puk soupeři. Puk si bere TPS. Sejkola se zmocňuje puku. TPS má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Přirávka zachycena. Puku se zmocňuje TPS. Postavení mimo hru. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí.
Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako možná vidět třetího obránce. A kotouč má TPS. A drží moc dlouho. Je připraveni na vazování. Ellis získal puk. Ellis posílá puk od mantinelu. Ellis. Zip. Dva na jednoho. Střílí puk. A tím se mu podařilo udržet tým před koncem první třetiny ve vedení. Pane jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává VPS Turku. Tvrdá střela z místa před brankou. Mucha a bere kotouč do středního pásma. Cílí prudký puk. Sejkola. Pobral ho Muchy. Skóruje a upravuje na 2-0. Volman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zkracovat a poslat puk do sítě. Opět Hamelina se v posledních minutách první třetiny dostává do vedení o 2 branky. A tím si zajistili dobrou výchozí pozici pro začátek druhé části. Hemenlíny nasadil v první třetině opravdu ostrou palbu. Klaxon troubí, třetina je u konce. 2-0 je současný stav a čeká nás pauza. Připravují se na vazování. Získává Hopeko Hemenlíny. 1-1. Ellis. Kryl, si nechal puk pro sebe. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vazování vyhrává Pernina. Posílá puk na branku. Ellis získává puk pod kontrolu. Je za brankou. Ellis vyhazuje puk do bezpečí. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Sudí dává signál pro vhazování. Dává prudkou střelu. Pálí zvoje. Je vyloučen za nedovolené bránění. Za sebou jednu úspěšnou přesunovku, teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Střela zápěstí! A puk má Hopeko Hemenlíny.
Opět to Hamerlina. Má to kouč. Nechal si puk pro sebe. Se opět začíná. A potom zůstává na holi. Elise. Celý puk z místa před brankou. Hopeko Hamerlina se dostal k puku. Rychlá střela. Hopeko se zmocňuje kotouče. Brankář drží puk moc dlouho. Chce se vhazovat. Pálí. Elise. Drží se mantinelu. Tvrdě střílí z přihrávky. ITPS. Si bere puk. Vrací se ze svou branku. Hopeko Hamerlina má za sebou druhou přesilovku a na svém kontě jeden přesilovkový gól. Je za brankou. Puk vylétl ze třetiny, po dobré práci Elise. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje Arsing. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Bude za chvíli ve hře. Přikryl, si nechal puk pro sebe. A máme tu hazování. Mucha. Hopeku Hamerlina se zmocnil puku. Elis. A kotouč má Hopeku Hamerlina. Zmocnil se ho. Elise. Celá zastavená před brankou. Za brankou. Cílí puk na bránu. Stejkola je za brankou. Rychlá střela na bránu. To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jedno z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Jejich šance na vítězství jsou rázem ohroženy. Ještě před sebou máme dost času a teď mají náskok ještě jednoho gólu. Vidíme v žádném případě, bych nezačal polemorat. Potom získává TPS. Wagner. Cílí tvrdě zleva. Krátce před koncem druhé třetiny by si skutečně nemohli dovolit prohrávat o dva góly. Elis. Nahodil puk do pásma. 2-1. Letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Před koncem druhé třetiny se dostali do velmi výhodné pozice. Jestli jim tenhle náskok o dvě branky vydrží, budou mít poslední třetiny pod kontrolou. Slyšeli jsme klaxon končící druhou třetinu, stav je 3-1 a následuje přestávka.
Jsme připraveni na vazování. Cílí puk na bránu. Wedderburn zabránil gólu. Zachytil puk. Tým Hemenlíny je v poslední třetině obětí mnoha úderů od protihráčů. Cílí z nevýhodné pozice. Skóruje a stav je 4-1. Vazování vyhrává Hemenlína. Ellis nahodil do pásma. Přihrávka se mu nejedná. Celá příklapé. Hopeko Hemenlína se dostává ke kouči. Zákrok, přikryl. Jeden na jednoho. Střílí. Obrana blokuje střelu před brankou. To už si bere Ellise. Tvrdý konec. Odzískává Hopeko Hemenlíny. To je offside. Hopeko Hemenlína bezhravě proráží obranou. Používají rychlé a přesné přihrávky a hledají mezeru v defenzivě soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou ofenzívou. Sej kola. Cílí zápěstím. Neprošlo to, zblokovaná střela. Pálí z voleje. Dává gól. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Vazování pro Mercariho. Maalin teki. Ostrana. Syöttäjä numerolle 3. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Rychle střílí. Mancari. Pálí na bránu. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen. Za nedovolené bránění. Už některému protihráči přize nestačí, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Opeko Hemenlína má za sebou jednu úspěšnou přeslovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Cílí puk na bránu a blokuje celou perfektní práce. A kotouč dostal straky. Z voleje. Dal gól, dnes už jeho druhý. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Připravují se na vazování. Maali tehtiin ylivoimaa. Tvrdě střílí. Zachytává střelu. Numero 78. Zdal se puku. Tvrdě střílí z přihrávky. Hráči se sjíždějí na vhazování. Cílí puk na bránu. Dostal ho Wagnera. Pálí tvrdou střelu. Obránce zastavil střelu. Jeden na jednoho. Střel z voleje. Střílí gól. Puk sotva přijel přes čáru, ale počítá se. Když je brankář zrovna u opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Je připraven hodit puk. Hopeko. Maalin teki. Jak si bere? Numero 5.
Zíp. Střílí backendem. Alice se dostává do postavení mimo hru. Se opět začíná. Ansari vyhrává v hazování. Ellis nahodil puk do pásma. Vystřel z voleje. Tým TPS se zmocňuje puku. Dává signál pro vazování. Vazování vyhrává Hemerlina. Maalin tekijä numero 69. Potom získává TPS. Numero 25 ja numero 22. Vrací se za svou branku. Jeden na jednoho. Vystřel z voleje. Golman drží kotouč. Jde se vhazovat. Vhazování skončilo úspěchem pro Traka. Střílí z místa před bránou. Puk získává TPS. Posílá puk rychle dál. Puku se zmocňuje Hemenliny. Pokažená kombinace. Zíp. Přerušuje kombinaci soupeře. Rytářca. Skvělý postřeh. Vederberna. Rozhodčí bude vyloučen. Je vyloučen. Zadržení. Dnes dobře využívá svůj přesilovek Petře. Ve dvou ze tří dali gól a Petr čeká další možnost. Nebojí se během přesilovky zvýšit tlak a díky tomu mají takový úspěch. Pálí na bránu. Tým TPS má puk. Puk je pryč ze třetiny díky defenzivě Elise. Puk si bere. Je za brankou. Tvrdě střílí z přihrávky. Potom získává TPS. Finsku vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.